Strana 33, cvičení 2, přečteme si zadání: Vyřešte slovní úlohy. Tak, jdeme číst. Na obrázku jsou znázorněna města a jejich počet obyvatel. Podle posledního sčítání lidu, žáci počty obyvatel neznali, proto je odhadovali. Takže, co je obrázek? Obrázek je mapa. České republiky jsou zde znázorněna a vyznačena dvě města Františkovy Lázně, ještě Moravský Krumlov a teď tady v závorce počet obyvatel podle posledního sčítání lidu je u Františkových lázní 6463 a u Moravského Krumlova 5945. Takže tohle to vlastně už jako zápis stačí a teď tady jsou ta města výjmenovaná a tady máme Petr, Aha, žáci počty obyvatel neznali, proto je odhadovali. Jo, proto je tady takové jiné číslo. 9500 obyvatel je jeho odhad. No, trošku přestřelil. Adélka, 8651, tak ta taky. A Lucka 2321, no tak ta si myslela, že Františkovi lázně jsou menší. No a podobně tady máme Moravský Krumlov, Petr odhaduje 8671 obyvatel Adélka... 7351 obyvatel a Lucka 1356. I tady si Lucka myslí, že je Moravský Krumlov menší, za to Petr si myslí, že je daleko větší. No a úloha A, okolik obyvatel se v odhadu u Františkových lázní a Moravského Krumlova mílila Lucka. Tak, vezmeme si řádky. No a jdeme hledat informace které se týkají ludsky. Takže ludska. U Františkových lázní odhadovala 2321. Takže jak vypočítáme její odchylku, jejího odhadu, když od počtu obyvatel 6000, diktujte mi to, 463, Odečteme, protože chceme rozdíl, a rozdíl je odčítání. Její odhad 2321. Tak, teď by to chtělo pravítko. Podle pravítka pěkně potrhneme, no a počítáme je to odčítání. Tady musí být minus, a ze spoda nahoru, a říkáme akolik je takže 1 akolik je 3 a 2 dvě. Dvě, a je 2 akolik je 6 a 4 3 akolik je 4 a 1 dodržují sloupečky 2 akolik je 6 a 4 takže mílile se o 4142 obyvatel tak to máme ty Františkovy lázně a odhad ludský a teďka Český Krumlov 945. 945. No a Lucinka se nám tady snažila namluvit, že tam je 1356 obyvatel. Tak ještě pravítko, potrhneme a počítáme. 6 a kolik je 5? Hm, to nejde to je menší číslo, takže si počuji. 6 a kolik je 15 a 9. Devítku zapíši, ale i hned vrátím tu desítku. Mrňavá tady nepřehlídnout. 1 plus 5 rovná se 6. A kolik je 4? Nejde. 6 a kolik je 14? Zase si musím počít. 6 a kolik je 14 a 8? Musím hned vrátit. Na to musíte pamatovat. Vrátím tady 1 plus 3 rovná se 4, takže teď jsem vrátil. 4 a kolik je 9 a 5 a pěkně do sloupečku. Tak, a teď jsem si nic nepůjčoval, nic nevracím. 1 a kolik je 5 a 4. No, tak tady se spletla ještě víc. 4589 je rozdíl skutečnosti od odhadu u, české, u Moravského krumlova. Pardon. Tak, teďka bychom to mohli zkontrolovat. Jo, ještě si to tady posunu, takže tady jsme se dostali ke stejnému výsledku a tady také, no a teďka tady vidím Bčko hmm. a Cčko, je vlastně obudovné, jenom spočítáte Adélku a Petra, takže vyberte si Adélku nebo Petra na chvíli si, přerušte video a já vám za chvíli řeknu výsledky, tak prosím. máme vypočítáno, bezva. Tak, Adélka, tak, tak a tady pozor, tady nemůžeme od, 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 skutečnosti odečítat odhad, protože ten odhad je vyšší, takže tady jste museli, a proto jsem vás to nechal udělat samotné, pro, Protože jste tady museli od odhadu té Adélky odečíst tu skutečnost a dostali jste rozdíl, e, o který se mýlila. Takže tady jste se dostali k tomuto číslu, nebo jste to dělali obráceně a říkali jste, že to nejde. 2180 a Český Krumlov 1406. To byla ta mílka u Adélky. No a teďka Petr. Vybral si někdo Petra? Tak a Petr, ten také přestřeloval, ale koukám, že tady je jedna chyba, vidíte ji? Není matematická. Tady lázně někomu tady uteklo velké písmeno. Tak, ale ten se mýlil a zase jste to museli počítat nejdříve jeho odhad a odečí skutečnost. A tady je ten rozdíl. No a u českého, u moravského Krumlova, já se pořád pletu, u moravského Krumlova se mýlil o 2726 obyvatel. Tak doufám, že vy jste se nezmýlili, ani když to budete počítat a budete psát a nezapomenete napsat Františkovi Lázně s velkým L. Ve slově lázně.